Vítejte u stavby dalšího počítače. Tentokrát se jedná o další extrémní počítač. Bude se jednat o dvouprocesorovou pracovní stanici. Bude se jednat o tyhle ty procesory. Jedná se o procesory, které mají fyzicky 6 jader každý, neboli 12 fyzických jader. Každý ten procesor má hyperthreading, neboli dohromady je tenhle ten počítač schopný zpracovávat až 24 vláken. Tyhle ty procesory pracují na dost vysoké frekvenci. Základní frekvenci mají 34 GHz a frekvenci turbo, neboli při zátěži malého počtu jader, mají až 3,7 GHz. Podíváme se dál. Chladit budou tyhle ty chladiče, jedná se o velmi kompaktní řešení. K tomu se dostaneme nakonec, protože pokud ta základní deska ta je taky velmi malá, takže tato sestava bude složená do celkem nenápadné skříně a já jako vtipný video, na který se můžete podívat tady, jsem udělal i sestavu, tohle tu konkrétní sestavu a složil jsem ji do úplně obyčejné počítačové skříně, takže tam byste neřekli, že se jedná o takhle výkonnou mašinu v tak nenápadné skříně. Ještě se teda vrátím k té základní desce, ta umožňuje osazení až 0,5 TB operační paměti. Tahle ta konkrétní sestava obsahuje 64 GB operační paměti. Dále sestava obsahuje 256 GB SSDčko, potom obsahuje tři pevné disky serverové kvality, každý má kapacitu 4 TB, budou zapojený v RAIDu 5, neboli pro celkovou kapacitu 8 TB, a tohleto diskové pole bude odolný proti selhání jednoho z disků, aniž by došlo k jakýkoliv ztrátě dat. Pokud máte zájem o další informace o RAIDu, tak taky se můžete podívat na video, který jsem udělal přímo o RAIDu. Dále se o napájení bude starat 850W zdroj, ten má ještě velkou rezervu pro další upgrade. Bude tam grafická karta, která je tam především z toho důvodu, že tato sestava bude využívat velký 4K monitor, neboli pro zapojení toho 4K monitoru pomocí DisplayPortu. Jedná se o 32-palcový 4K monitor, takže lidi, kteří mi občas říkají, že ten monitor ve videu že je hrozný, to se jedná o testovací monitor, nejedná se o monitor, který se prodává zákazníkovi, tak tentokrát uvidíte monitor, jakýho kalibru prodáváme zákazníkům. Tohle je monitor, který běžně vydáte v našich videích. Jedná se o testovací monitor, který už máme vyřazený z používání. Tohle je monitor z roku 2005. Je to 20-palcový monitor s rozlišením 1600x1200. Tehdy se jednalo o high-endový model s cenou okolo 20 000 korun. Tak, teď se schválně podíváme, jak kvalita poskočila za posledních 10 let. Takže tohle to je současný high-endový monitor, jedná se prakticky o to úplně nejlepší, co se dá pořídit. Jedná se o 32-palcový 4K monitor. Vidíte, že všechny ikonky jsou absolutně ostrý. Můžeme se podívat, kolik se na ten monitor vejde. Skutečně obrovské množství. Takže pro lidi, kteří pracují s velkým množstvím oken nebo potřebují vidět zobrazený hodně informací zároveň, je tenhle ten monitor úplně perfektní řešení. Tak tady máme naši už mírně připravenou skříň. Otevřu si i druhou bočnici. Teďko ty tři pevné disky ty namontuju do spodních šuplíčků. SSDčko namontuju o jeden šuplíček vejš. Jdeme na to. Potom samozřejmě zdroj sem. Přestože se tyhle ty rámečky celkem jednoduše takhle instalujou, není možný pevný disky v nich vyměňovat za chodu počítače. Proto by bylo potřeba, aby byly pořízeny hotswap rámečky, které umožňují přístup zepředu počítače. Pokud chcete vidět další video počítače, který má takovýhle hotswap rámečky, dejte like k tomuhle videu. Teď osadíme zdroj. Ten zdroj osadíme ventilátorem dolů, neboli bude nasávat vzduch ze spodu. To je možné udělat, protože ta skříň má ze spodu prachový filtr. Stejně jako ze předu. Teď se můžeme vrhnout na osazení procesorů a operační paměti do základní desky a základní desku osadíme do počítače. Tak osazování procesorů už je celkem klasický drill.
tuhle tu chvíli osadíme tyhle ty chladiče. Jak se můžete podívat, tyhle ty chladiče jsou přímo vybraný na tuhle tu základní desku, protože jsou tady ty sokety velmi blízko u sebe, neboli ty chladiče tam skutečně sedí úplně přesně na sebe a krásně se tam vejdou. Takže začneme montáží třeba sem. Ještě si musíme dát pozor, jakým způsobem budeme orientovat ventilátor. My chceme, aby vzduch foukal dozadu skříně, což je tamhle, protože tady jsou ty zadní konektory, neboli ventilátor tím směrem budeme orientovat. Ještě nesmíme zapomenout nanést teplovodivou pastu na oba procesory. V balení chladiče je takový udělátko. Jedná se o dlouhý imbus, pomocí kterého můžeme ty distanční sloupky utáhnout takhle skrz žebra. A můžeme základní desku nainstalovat do skříně. Jako první osadíme krytku zadních konektorů. Potom se podíváme na to, kde má základní deska montážní otvory. Tahle deska je má trošku netradičně rozmístěný, tak podle toho osadíme distanční sloupky a desku přišroubujeme. A můžeme se pustit do zapojování kabelů. Tentokrát začnu konektorama napájecíma, takže ze zdroje povedu hlavní napájecí konektor základní desky, 2 8-piny, potom povedu 4 SATA konektory pro 3 disky, 1 SSDčko a poslední konektor, který necháme teda ale úplně nakonec, tak to bude konektor PCI Express napájecí pro grafickou kartu. Dále bude potřeba zapojit ty konektory z čelního panelu. Ty půjdou sem, tady je USB 3, USB 2. Takže já teďko vyvazování kabelů udělám zrychleně. A takhle už vypadá hotová dvouprocesorová pracovní stanice v nenápadný, relativně malý skříni. Tahle ta pracovní stanice má 24 výpočetních vláken a do stejně nenápadný skříně je možný dát i dvouprocesorovou konfiguraci, která má 72 výpočetních vláken. Tak jo, uvidíme se zase příště u nějakého dalšího počítače.